No vypovídej se Jakubkovi tady. Bojím se. Hodně se bojím. Já se taky bojím to. Na to nepřižije. A ty mě netoč! Ty můžeš mrtvej! Já nevím, no. Taky to tam ptal. Více, ale podívej se na sebe, co děláš ty nejvíce? No, tak mi naptal, že nemám Sex. Nejvo sex. A když tady člověk křičí jak na lesu. Jedna, bum, trefila, bum, trefila. Vymotivují. Erik, cože ti teď napsal? Jděte jenom sex! Klikali, pandekoli! Ale to je myslím Kláro krásný, ne? Děchte se. Wow, tak to. Já si netrávníci takové na stravu. Máš? Co? To je moje! Mám to tam, už to nevím. Dělej, toč to! Tady jde jenom o sex. Hele, tam je. Ahoj, Denny, ahoj, Káčo. Dělej, než to! Ahoj, ahoj. Ty jsi nasraná, ale! Za chyka, kamarád. Ty to chceš. Dáme ještě jeden detail a bude stop.